Táborské mužstvo ve středu vstoupilo do semifinálové série s Havířovem a ten zápas navzdory hernímu projevu nedopadl výsledkově příznivě. Byla to porážka 2-4 a o jeho zhodnocení poprosíme trenéra Jakuba Grofa. Jakube, jak ten zápas vypadal ve zpětném zrcátku u vás? Myslím si, že byť jsme ten zápas ztratili a prohráli jsme 4-2, tak kluci si zaslouží pochvalu. Rozdíl byl v efektivitě zakončení, kdy si myslím, že jsme soupeře výrazně přestříleli, ale bohužel jsme nebyli produktivní. Jestli se nepletu za stavu 2-2, si myslím, že jsme měli poměrně pár zajímavých gólových příležitostí. Jednu dokonce těsně předtím, než jsme obdrželi třetí branku a tam bylo asi to momentum toho zápasu, kdy ten zápas se zlomil zase do vedení Havířova. A pak čtvrtý víceméně, i když to asi do hodnocení nepatří, ale takový spíš jako náhodný nebo šťastně trefený gól, ale na to se nehraje, takže hráli jsme 4-2, bod nemáme, ale ten výkon týmu si rozhodně zaslouží pochvalu. Oba soupeři byli před tou sérií hodně načtení navzájem, věděli o sobě, věděli o svých slabinách. V přednostech ukázal ten úvodní duel něco nového, něco, co z videa nešlo vyčíst? Myslím si, že ne. Ríša kolega nachystal vlastně výborný video. A ten na Havíru jsme byli nachystaní, kluci informace mají. A byť jsme spolu hráli po první sezóně, tak si myslím, bylo vidět v tom zápase, že ty týmy jsou připravený, jak Havířov, tak my. A o tom to playoff je a je to prostě první zápas a tím, že už je to série na 4 vítězní a těch zápasů opravdu může být 7, tak v podstatě se možná blbě řečeno, ale prostě prohráváme 1-0. Možná výhoda je, že už to známe z čtvrtfinále a uděláme všechno pro to, aby jsme zítra ten bod tady odtud odvezli. O čem budete dnes pozdě večer a ještě zítra ráno přemýšlet optikou toho úvodního duelu? Bude se něco ve vašich plánech, hlavách měnit? Tak vlastně dneska už nic moc řešit nebudem. Přes noc nám náš videoko už nachystá značky na video. Zítra se na to podíváme s Richardem a vyhodnotíme, na to bychom si měli dát pozor, co bychom mohli zlepšit, aby jsme byli zítra možná nachystanější a jednoznačně, aby jsme prostě ten zápas vládli a vyhráli. Věříme, že tomu tak bude a že pozitiva z dnešního utkání se promítnou i do konečného výsledku a pojedeme domů za stavu 1-1. Děkujeme. Taky díky.